Ahoj, nacházíte se v obci Loučka, okres Vsetín. Chtěli bychom vám dneska představit naši školu, tak pojďte! Když půjdete tímto směrem, tak tady máme školu. A tady máme naši školu, 1. a 2. stupeň. Tohle je naše tělocvična a tady chodíme hrát rodbal, fotbal a další zábavné hry. Odpoledne tu chodíme hrát nějaký sportovní kroužky. Momentálně je tu 7. ročník. Máme tady družinu, kde můžete ráno i odpoledne chodit hrát hry. Máme tu spoustu zajímavých knih, her a tabuly. Tady je naše učebna informatiky. Pojďte se s námi do ní podívat. Máme tady 13 počítačů a od 5. ročníku tu chodíme na informatiku. Odpoledne tu máme i programovací kroužek. A tohle je naše třída. Máme velice hodnou paní učitelku, která se nás snaží všechno nejlíp vysvětlit. A vymýšlí pro nás velmi zábavné hry. Díky této chodbě můžeme chodit do školky i do jídelny. A není nám přitom zima a nemusíme se převlíkat. A tohle je naše jídelna. Kde nám každý den dobře vaří a těším se na to, protože si můžu popovídat s kamarády. A u naší školy postavili úplně nové hřiště. Kluci a holky se sem chodí hrát fotbal, basketbal a další hry. Doufám, že se vám naše prohlídka školy líbila. Přijďte se za námi podívat.